Nedávno jsme s fanoušky u mě na streamu rozdali novou sérii s názvem Manhunt, kde jsme vymysleli pár jednoduchých pravidel. Já hraju za Vese a mám zakázané kraftit. Dva náhodně vylosovaní hráči potom hrajou Wilsona a povolené mají úplně všechno. Mají jenom 30 minut na to mě najít a zabít. Navíc máme nastaveno, že penflita má jenom jedno použití, aby se nedala spamovat. Tohle, co teď uvidíte, je záznam z jednoho streamu, kde jsme Manhunt hráli, a pokud byste chtěli více takovýchhle videí, dejte mi vědět v komentářích a užijte si video. Ne, on začal první, ne! Udělám přes, já se rám, ne. Ty, ale mě to baví, já proč si to užívám, když mě lidi zabíjí? Jako tady fakt záleží jenom na tom, kdo najde prostě penflut první. To on už po mě jde, ten se to nebojí. Zhoř! Pekle. Au. Akce ne ze startu, to se mi líbí. Au. Super, no, jsem se zapálil. No a ty to, já nevím, kolik máš životu. Jaký máš kajtovací pattern? Jeden. Ty vole, ještě 3 minuty a on už je našel. Já udělám toto, to bude nečekaný. Nebudu mít ještě tak čas na toho zapálit, kdyby skočil za mnou. Okej, tak toho tady nechám bejt. Takže je rychlejší, mi to zdá. Ono mě teďka, jediné co mě zachrání teďka, by byla penfluta. Protože abych je uspal a mohl bych zrhnout. Dostal bych čas navíc, ale pokud to penflutu nenajdem, tak je po mně, že jo. Zachráníme penfluta nebo Mandragora. Teď to bude o laku, kdo to najde, kdo to vidí první. Já to penflutu potřebuji první. Kde ten Gloomne? Ty vole, jak to najít dneska. Jak to rychle, najít co nejrychleji. Ne, už ho vidím. Ne, do p***le. Já nechci umřít. Ne, počkej, já jsem, nevím, jestli jsem do háje. Ach jo. Easy win, já ti dám takový easy win, že ti bude zle. A dáme to ještě tak jednou, dvakrát, nebudeme to přehánět zase. To mi dělat, to si děláš p***l. Já to můžu rozbít tu hru. Maria. Tupá řeka, tupý hitboxy lodí. A. Tak, máme jeden život navíc teďka. Máme jeden život navíc. Mrkve na jídlo, ideální. Tohle ráno už vypadá pro mě líp, no. Ještě musím najít torčku. A nějaký flint, ať mám zbraň. Takže teďka najít trávu a flinty. A když najdeme i ten Mandragore Forest, tak by to bylo fajn, že bychom měli úplně veškeré zdroje. No prostě nemám flint, to je vtip, nebo... Doufám, že nedostanu backfire. Nedostanu backfire. Nedostanu. Nice. Nedostanu backfire. Let's go. Takže se to očko objel se na někoho, ono se spavne na někoho jiného? Ne, ono se neportne na někoho jiného. Ono to funguje tak. Očko se spavne na nějakého random hráče. To si prostě, to je random. To neovlivníte. Takže já jsem prostě to risknul a doufal jsem. Jako já jsem teďka, i když nemám jako prostě žádný equip pořádně, tak si připadám dost neohrožený. Asi se prostě z Huntru stane Hunted, protože spavním dalším bočko, budu doufat, že to neschytám já. A jdeme do bažiny. Já mám takovou smůlu do háje. Jaká smůlička. Tady ten tyko spike, no to mě p***. Ideální. Tak jo. Jdeme se bavit, teď se budu bavit já. Furt jsou dva, takže nesmím moc greedy. Ten flut je sice na jedno použití, ale půl mám ještě jako druhou Mandragoru. Se to spavne na nás oba, já už to vidím. Měj se hezky, užívej, já myslím. Tyjo, kdyby nabral Beefala a jel po mě s Beefalem, by mohla být zajímavá věc. Kdyby to jako zkusil někdo s Beefalem, tomu bych totiž neutekl nejspíš. Au. Jak se to kajtuje, ale dva hráče neukajtuju, oni nemají AI. Jo, asi, víte se spolu, jo. Ne, počkej. Au. Ne, takhle ne, kamo, takhle ne. Jak se to kajtuje. Hej, kolik máš životů? Když musíš být tak hrozně málo. Dobré. Je minus.
God Gamer. Let's go. Ježiš, že ta hra baví. Nedodně, abych si na tebe vzal balónek. Já jsem, mi se možná o něj postarat i pavouci. To tak jako mě tak dopadá. Kuci, ale tohle ne. Tohle se mi nelíbí. Kdybyste chodili po jednom, tak nemusím požádat penfu. Ono jako ten tentacle spike je fakt jako silnej. Já si můžu reálně udělat hembetu, kdybych chtěl, ale asi jako hembetu, to nebudu přehánět. Nebudu to asi přehánět s hembetou. Můžu se ještě hodit k drastickému řešení sežratu mandragoru, ale já to udělám jednodušeji. Já budu inteligentnější. To byl tentacle spike na zemi, že? Já mě začínám zdržovat, mám 5 minut. Jo, ach jo. No, to by byl jeden. Já mu dám Arbanon, začne utíkat. To je srap. To je tak zabavně šikavitovat hráče víc než bose. To je tak super. Au, jsme se jedli buba. Kolik chceš těch rán? No. Dobrý. A to je taky dobrá strategie, swapom na, na tu torčku. Ono to je hrozně OP. Dělal ten swap na tu torčku. Sice jsem si přišel o armor, ale já si udělám další, já jsem v pohodě. Ale ono to PvPčko není úplně tak jako hrozný, když člověk jako, když se nebojí a fakt se jako nad tím přemýšlí a snaží se toho druhého hráče kajtovat. Dáme jim ještě 2 minuty warning. Když se blíží 2 minuty. Ty ale tak tohle byl fakt jako dobrý manhunt. Tohle bylo super, tohle mě bavilo, tohle jsem si užil. Tohle bylo velice dobrý a to mě bavilo. Tohle bylo velice dobrý. No jo. Ne! To nebylo úplně chtěné. Tohle úplně chtěný nebylo. To by falma vydrž, co si budeme. Když se šedou tohle. Usnou všichni? Usnou všichni. GG. Tak jo, GG. Chudák. Chudák. Dobré, já myslím, že to dneska stačilo. Myslím, že dneska to jako stačilo na manhunt. Ale to bylo super, kuci. Díky za hru. Tohle bylo zábavné. Díky, že jste to vydrželi tu půl hodinu celou dobu a že jste to nelívili. Díky, že jste zůstali, protože jsem měl trošku strach, že když se mi bude dařit, že to budete lívovat. Což jste neudělali, což mi těší, že máte aspoň nějakého sportovního ducha.